Takže čus lidi, já vás chtěl zpátky u našeho dalšího videa, či dalšího dílu, ze hry Papaluje 3 When Sundays. A tak, minulý díl máš tady nahoře v kartě, my se dneska vrhneme na, jo, ještě teď předtím, na 8. level, 7., 6. a 5. Ostatní máme dokončený už, kromě 9. a X a achievementů a všech těch to vadžísu, takže nezapomeň dát like, odběr se zvonečkem, přidej zpěřku, pokud to vůbec jde. Nezapomeň si zkontrolovat, jestli ti YouTube neodebral u mě odběr, protože jestli ho tam nemáš, tak ho tam co? Mrskni a my jdeme na to. Takže, v minulém díle jsme získali tady tohoto krásného týma a dneska bych se pustil na level 6, na level 5, myslím 6, kde musíme najít 100 coinů. Ať to máme za náma, ať nemusíme líst do levelu 5 už. A do levelu 6, kde taky polezem teď zatím. Můžete vidět, že to natáčím teď jakože kousek od školy. Kdyby už měla jakože skončit škola, ale... Teď jestli mistneme jeden coin, tak budu mega naštvaný. Já on to dneska plave nějak moc rychle. Tuš, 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 ok, jdeme se juknout sem, ale sem dole. Tady teda nic není. To nesmí udělat bounce, pokud to udělám bounce, tak je to hodně špatné. Pozabíjíme tady ty další dejtíky. OK. A jdeme na to. Jdeme na to. Máme 25, což nám vychází, pokud budeme mít dej 50 a pak 75 a pak 100. Tak nám to vyjde úplně přesně. To jsem ani neviděl. OK, tady další postava. Tady další lízátku. OK. No ale jo. Je to nějaký secret.
že se půjde juknem dolů. Jež vychází to. Ují, máme 50 coinů ze 100. Natáčíme teprve 5 minut, ale jako je to celkem dost, jako jo, nebudu nic říkat. Checkpoint vezmem. A teď tady nesmíme mistnout taky jeden kámus. Super, tahle challenge je velmi. Ten týpka. Tady dole. Ukýte, že to je úplně jakože random proháden. Kněm dolů. Jo, tak. Ují, máme další ty. Kontrolujeme. A teď to bude to stejný, kámo, teď tady. Že nepopřu. Máme 75, takže dalších 25 zbývá. Jo. Pokud mi matiku teda. Jako matiku bych měl mět. Protože nevím. Why? No hej, co? No, není možný. This is very magical. Kamu, hej. Kamu, můžu jí fakt hitnout. Ale mě tak jasný. Kamu, jedno. To byl u něho. Já bych skipl několik coinů, hej kámo, tady jsou coiny. To jste si. Yes, máme to tam 100 coinů.
máme pozbíraných, tohle se mě zdá jako, že taková easy challenge, než ty ostatní. Že to je taková jakože menší hejbačka. Ale my jdeme tady na tuhle challenge, kde... Na kterou bych jsem si vzal Lízu. Protože... Prostě se mi tam nelíbí jedna lokace a to je ta, kde musíte prostě se skřičit a dostat se tam. Cože, to se mě stalo. Kajna se vždycky chodí. Ok, takže nic. Con medio por ya te mira te estoy chilo. Ok, lidi, teď to dofakčíme tady přes pana Tima. Tady tohle je dobrá vychytávka, že tam tady quid level, že vám to prostě
že vás to spavne do checkpointu, ale vynulují se vám ty pointy, něco takového. Jo, tady tohle. Což je jakože high score nebo něco. Na to se vztahují nějaký. Ne, to bude tady, kámo. To je tady až. Kámo, to je až tady. No, super. No jasně, až tady to je. Jasně, tam je taká. Tady je to pověšený. Ale má i animaci, když normálně stojíš. Kavno. OK, a 100 coinů si ukážeme ještě teďka. Což bude ještě víc těžší kavna. Tady prostě klasika. Ground Pound. Konečně lepší Ground Pound, který známe. Já bych chtěl využít největší tebe, ale já nevím, kdo seš zač. Fakt jako nevím, kámo je lepší kámo než nějaká Nikki, já fakt nevím. OK, jdeme dál. Možná ukáčím jakože. Okay.
25, máme 25 a 3 životy, zatím jsme si ubrali jenom jeden. Ten chci taky. Ten chci taky. OK, pojď. Já jsem zvyklý, že až se prostě načtou, tak prostě mám jít. Že bez těch chvilku musím počkat, až se načtou. Ok, sorry za to, já jsem tady musel... Kam viděl jste to? Kam viděl jste to? Musíme najít život. Jinak chcípnu. A to by nebylo pěkné. Kam to děláš? Tomu se nedal nějak vyhnout. OK lidi, já se nevzdávám. Jdeme dál. Prostě to musíme dát. A já tomu věřím, že to dáme. Už nevím ani kolikátej díl, už to je. OK, takže tady. A teď. OK. Kam? Já vím, že se to... Já ono se to lidi nějak laglo. Úplně jako, že... Počkej, tady nejsou nějaké, ne, tady nejsou.
Hej, už se mi to začíná trošku lagovat. OK. 49 a... Padesátitu. Tak, máme 50 coinů, což je polovina ze stovky. Takže další 50 coinů budeme muset najít. Super. Kamu, jak to mám udělat, ale tady to. Yes, dobře. Znám své štěstí. Ano, to zmysl. OK, máme 74. To mě nevychází. Ale jako vůbec. 74 je blbost. My jsme mysli jeden coin. Nebo to je tady tenhle, já fakt nevím. Hej lidi, jdeme prostě sem dolů. Jestli ke vás.
Nebo to nechází. To nevychází. No to nevychází. My jsme jeden. Musí nějak jakože mistnout. Říkám, ale jak jsme mohli mistnout. Kámo, lidi, teď to bude těžší. Hledat jenom jeden. No super, jdeme kámo. Ne lidi, já jdu na to úplně od nova. Na to nemám kámo. Lidi úplně od nova a jdeme proběhnout úplně celý svět. Každý je roh. Kámo. Tak tohle nesnáším, když se mě stane, že najdu skoro všechny kojiny a jeden mě zbývá. Jenom jeden. Jeden máme. Máme i druhý. I třetí.
OK, pokračujeme lidi. Kámo, ty stopy se mě chcípnu na ty oranžový. Tady. Ne. OK lidi, teď už fakt pokračujeme dál. Teď, aby se mě to nějak nebuglo nebo něco. Nesmím na žádnou zapomenu. O, to mi dala damage. Tisíce 7, můžeš na to skočit už konečně? No konečně už. Kamu, jak já na to chtěl, tak se mě to začíná lagovat teď. Hej, kamu, já nech nějaký boost, něco. Na to, jaký mě to zabůst. Já nechci nějaký váš divný boost. 48. Set 8. 49.
Ale 50 teď. Teď máme polovinu ze 100. Jestli zase myslím ten jeden coin, takže tady nic nechybí. Protože tam jsme měli 25 a tam 50. Tady teď. Možná už mi nějaký chyběl. Já to mám udělat. Teď. Ne, já teď už nechci. Tak, a teď už jdeme normál. Máme 60. Šedesát pět. Kam už vím, jaký mi asi možná chyběl. Kam ono to jede úplně dolů. Trošku níž. A teď. Jump. Ne, a ne, jump úplně dolů. Yes. Máme 75. Máme 75. Lidi, teď jenom nepřijít o životy. Všechny zatím. Musíme se dostat k checkpointu. Yes, jsme tam. Jdeme na dokončení. A to bude asi všechno. Tohoto dnešního dílu. Ono se mě to vždycky tak lagne. A pak nejenom. Chápete to prostě? Že já? To je asi tím, protože já jsem předtím natočil video ze hry
Ale aspoň po plné achievementy, ne? Kamu jest to vychází? Yes! Po 100 letech tu máme complete 100 collected 100 coins a tohle je snad těžká challenge. Kamu, ale už 6. level, už se do něho nikdy nevrátím. Tam je na tom nejvíc hard. Ta část, jak tam jsou ty ony. Yes, už jen, kam už jen 10, kam chápete to? Co to znamená? My se blížíme k dalšímu dokončení naší nové série. Takže příště, příště uděláme tohle a tohle. Počkej, ne, tohle, tohle a tohle. A pak v 8. levelu uděláme... Come on. Tohle. Tohle. Come on, tohle, tohle. Tohle, tohle a tohle. A už prostě všechno, kámo. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a my se uvidíme u příštího videa, či příštího dílu. Takže papalu, je 3 when sun days a tak, takže čus. Thank you.